když nepřijde ten, který vás má zachránit? Ajajajajaj, les je plný nepřátel. Musíte si pomoct sami. Musíš bojovat a zachránit si holý život. A udělat i něco navíc. Musíme zabít draka. Svět kolem vás je ale plný nepřátel, kteří vám nechtějí jen ublížit. Oni vás chtějí zabít. Kostlivci. Krvelačné ovce. Obří troll. A další temné bytosti usilují o váš život. Na vaší straně je ale někdo, na koho se můžete vždy spolehnout. Byl jsem profesionální zabiják draků. A teď si v samotě ledové jeskyně opékám netopíry. Pardon. Toho jsem neměl na mysli. Teď je to správně. Ahoj, já jsem mluvící holubička. Ta vás temným lesem sice provede, ale prosekat a prostřílet se jím musíte jen vy sami. Je to na vás. Už brzy na cestě k dračí jeskyni vás čeká 9 různých prostředí. Střelba z kuše, ohnivé koule, diamantový meč, vylepšování zbraní, boj se šéfy a bonus v podobě nekonečné bitvy. A to vše bez zraku, protože tohle je blind-friendly audiohra pro váš mobilní telefon. To the Dragon Cave od Kikiriki Games.